Dobrý podvečer, přátelé! Zase se nám přiblížil víkend, který, dá se to tak říct, právě nyní začíná, a to znamená, že je dnes pátek, navíc 13., takže ti pověrčiví to dnes nemají lehké. A kdyby jim k tomu ještě přeběhla přes cestu černá kočka, navíc zprava doleva, tak je neštěstí hotovo. Na druhou stranu, když přeběhne zleva doprava, tak budete mít kliku. A když si černou kočku vezmete do Francie, tak vám pomůže hledat poklady. Já osobně, když mi přeběhne černá kočka přes cestu a je úplně jedno, jestli zleva nebo zprava, tak si pokládám otázku, kam asi spěchá. No nic, nechme kočky kočkami a popřejme vše nejlepší Luborům, kteří dnes v 257. den roku 13. září mají svátek, a to bez ohledu na to, jestli je nebo není pátek. K tomu si řekněme, že jméno Lubor je staročeským mužským křestním jménem, přičemž původ jména je spojen se staroslovanským slovem lub, respektive ljub, které se překládá jako líbí a také jako líbivý nebo hezký či příjemný. I proto je jméno Lubor bez pochyby jménem zajímavým, a nejenom jméno samotné, ale také jeho nositel by měl být příjemný a milý. Všechny tyto vlastnosti svému nositeli propůjčuje právě jméno Lubor. A protože, jak jsem již řekl, se jedná o jméno staročeské, může být příbuzné dle jedné z teorií výkladů i se jménem Libor, a navíc jej znají i jiné slovanské jazyky. Luborů je prý u nás 1459, takže opět prý se řadí na 148. místo žebříčku popularity. A jak jsem zjistil, nebo si alespoň myslím, že jsem zjistil, tak Luborové mají tu výsadu, jako jedni z nemnohých, že svůj svátek slaví sami. Tak ještě jednou vše nejlepší. Sluší se dodat, že dnes mají v Itálii den Dante Alighieriho. A v USA je dnešek veden jako Národní den prerodičů, ovšem to jen jeli neděle. Možná, že jindy, jako u nás, tam přemlouvají dětka a bábu. A nyní se pojďme ve podívat do minulosti a proto pootevřme malé historické okénko. 13. září roku 533 byzantský generál Belisar rozdrtil vandaly v bitvě u desátého milníku. 13. září 1310 dostal Jan Lucemburský od svého otce Lénem Lucemburské hrabství. A 13. září roku 1775 byl pro Čechy vydán robotní patent Marie Terezie. V roce 1866 12. července začala dvouměsíční okupace Brna pruskými vojsky poslední voják opustil Brno právě 13. září toho roku, tedy roku 1866. A 13. září 1868 se narodil básník Otokar Březina, který zemřel 25. března 1929. 13. září roku 1938 po Hitlerově rozhlasovém projevu ze sjezdu NSDAP v Norimberku vypukl na více než 70 místech českého pohraničí ozbrojený puč, takzvané sudetoněmecké povstání. A 13. září 1967 při železniční nehodě v Hradci na Svitavou zahynulo pět lidí a 21 jich bylo zraněno. A v roce 1968, 13. září, byly přijaty dva zákony, První dovoloval činnost jen stranám a organizacím spojeným s Národní frontou, a druhý umožňoval Národním výborům zakázat nebo rozpustit veřejné schromáždění, které by mohlo narušit zahraničně politické zájmy státu nebo bylo zaměřeno proti socialistickému řádu. Dnes je to něco podobného, jen se změnil socialistický řád na řád globalistický. Pojďme dál. Z 13. září roku 1993 pochází mírová dohoda z Osla. A na závěr jsem si nechal 13. září roku 2002. To zemřel ve věku 81 let komik, který dokázal v této zemi rozesmát snad každého. Felix Holzmann No a protože dnes opět nemáme žádnou pronostiku, tak jsou tu rovnou teplotní rekordy vstažené k 13. září. V roce 1860 bylo nejchladněji, pouhých 5,8 stupně Celsia. ovšem v roce 1947 naměřili teploměry v pražském Klementinu rovných 31 stupňů. Průměr sledovaný od roku 1961 se pak zastavil na 15,4 stupně Celsia. Tak to je z úvodu, který je dnes výrazně kratší než jindy vše alespoň nám zbude více času na toulky mediálním prostorem. Monitor zvedá kotvy. A dnes začneme na východ od nás. Na Nové republice vyšel překlad článku předního ruského publicisty Rostislava Iščenka, ve kterém reaguje na šuškandu, která běží ruskem a vysvětluje současný stav na frontách i v zázemí a hodnotí síly, které proti sobě stojí. Dovídáme se tak zajímavé informace, kterých si český mainstream vůbec nevšímá nebo je překrucuje. Titulek Matematika a invazní armáda ukrajinských ozbrojených sil v Kurské oblasti. Domácí, v tomto případě ruská média, se zase jednou nakazila a rozšiřují mezi lidmi novou poplašnou zprávu – Ukrajinci prý přes zimu zmobilizují neznámé množství nových mršin, vytvoří invazní armádu o pětistech tisících hlavách a zaútočí na původní území Ruska. Zorganizují tzv. hloubkovou invazi. To píše Iščenko v úvodu článku a pokračuje historickou reminiscencí. Telegrafickou depeší se městský úředník dozvídá, že se k němu blíží Napoleon v pěší koloně. Alexej Konstantinovič Tolstoj. Dá se pochopit, proč tuto dezinformaci šíří ukrajinské bezpečnostní služby. Valí jim z nosu kev a tak je třeba donutit Rusko k jednání alespoň za polo ukrajinských podmínek, aby byla šance vyváznout pouze s odsoupením území, ale zachovat režim. Rusko to kategoricky odmítá. Jeho současná pozice je, Území samozřejmě, denacifikace, demilitarizace a neutralizace zbytků v uvozovkách Velké ukrajinské říše. Samozřejmě, plus kromě předchozích požadavků, zaručení práv ruskojazyčného obyvatelstva na zbývajících ukrajinských územích. Což v podstatě znamená formální potvrzení ruského dohledu nad zbytky Ukrajiny. Ve své době dosáhla Kateřina Veliká na řeč pospolité uznání práva Ruské říše na ochranu pravoslavných křesťanů v Polsku a Mikuláš I. dosáhl stejného uznání od Turecka. V době platnosti příslušných dohod byla řeč pospolita, polsko-litevská a osmanská říše na Rusku vojensky i politicky závislé. Ukrajina měla pouze dvě možnosti, jak situaci ovlivnit. Formou vojenských provokací jejich důsledky mohou být velmi bolestivé. Například v důsledku kurské provokace obdržela Ukrajina zhroucení fronty v Donbasu a obrovské ztráty posledních rezerv v kurském kotli v současnosti přes 11 tisíc lidí. Do konce operace jich bude nejméně 15 až 20 tisíc. Formou informačních provokací jejich cílem je rozšířit a prohloubit účinek těch vojenských vyrobených za grož, vykřikovaných za rubl, ať se rusové bojí, budou možná vstřícnější. Kijevské speciální služby se nás tedy snaží vyděsit zvěstmi o připravované obrovské invazní armádě. Nechápu, proč si někteří moji krajané libují v šíření těchto fám. Bylo by to v pořádku, kdyby to dělali za peníze ukrajinské státní bezpečnosti, Samozřejmě, že je chytí a zavřou, ale některým je to jedno, chovají se jako stěnka razin před popravou. Fajnově jsem si užil. Mezi námi jsou totiž lidé, kteří žijí z minuty na minutu. Kradl jsem, chlastal jsem, šel jsem za to za Stál Stálo to za to. Ale něco mi říká, že většina lidí šíří pomluvy z blbosti. Takže půjdou do vězení, možná ani ne za vlastizradu, ale jen za diskreditaci ozbrojených sil, nebo se najde nějaký jiný paragraf, ale stejně dřív nebo později půjdou do vězení a zadarmo. Stát se rychle učí, jak se bránit informační agresy, chtěné i nechtěné. Samozřejmě lze namítat, že není radno podceňovat nepřítele, je třeba být připraven na každé nebezpečí a tak dále. V zásadě je to správné, ale aniž by člověk nepřítel podceňoval, měl by stále realisticky odhadovat jeho schopnosti zejména proto, že v takovém odhadu není nutné sedět v generálním štábu nebo vynikat mimořádnými intelektuálními schopnostmi. Stačí si jen pamatovat čtyři základní matematické operace. Sčítání, odčítání, násobení a dělení. A alespoň, jak jen to je možné, pravidelně se seznamovat s informacemi z otevřených zdrojů. V otevřených zdrojích se samozřejmě objevuje také spousta dezinformací, ale informace, o kterých mluvím, byly opakovaně potvrzeny ukrajinskými, ruskými i západními zdroji, které se mohou v konkrétních číslech mírně lišit, ale pořadí čísel je stejné. Takže si spočítajme, zda ukrajinské ozbrojené síly dokáží do jara příštího roku vytvořit invazní armádu a to nemám na mysli o něch 500 tisíc bajonetů, ale alespoň nějakou. Začněme mobilizačním potenciálem. Ukrajina tvrdila, že by mohla potenciálně mobilizovat 5 milionů lidí. Na začátku roku 2022 se velikost její armády odhadovala na 250 tisíc osob a spolu s dalšími bezpečnostními složkami, národní gardou, pohraničníky, SBU a policií, měla až 500 tisíc osob. To jest v mobilizační rezervě mělo zůstat 4,5 milionu lidí. Ke konci roku 2022 se celkový počet ukrajinských bezpečnostních sil odhadoval na zhruba milion, z toho 700 až 800 tisíc v armádě a asi 500 tisíc na frontě. To znamená, že Kiev mobilizoval během roku asi půl milionu lidí. Naprostá většina z nich vstoupila do armády, mobilizační rezerva měla být snížena na 4 miliony. V roce 2023 vedla Ukrajina krvavou ofenzívu. Do konce roku se ztráty ukrajinských ozbrojených sil odhadovaly na 500 tisíc lidí, to je spadlí, zranění a nezvěstní. Některé americké zdroje uváděly méně, ale počítali pouze potvrzené mrtvé. Ukrajina naproti tomu uváděla mnoho padlých jako nezvěstných v boji. Kromě toho se většina zraněných na frontu už nevrátila. Zde jsme donedávna neměli přesné údaje, ale v posledních dvou měsících několik ukrajinských důstojníků na úrovni brigád a praporů uvedlo stejnou informaci. Ukrajinští zdravotníci vrátili na frontu pouze do 10% zraněných. Nicméně do konce roku 2023 držela ukrajinská armáda své pozice poměrně pevně a nestěžovala si na nedostatek personálu. Stížnosti začaly až na jaře 2024, tedy letos, Jestliže tedy ke konci roku činil úbytek v ukrajinských ozbrojených silách přibližně 500 tisíc mužů, asi stejný počet mužů byl v průběhu roku mobilizován a státy byly zhruba doplněny. V souladu s tím mělo v mobilizační rezervě zůstat 3,5 milionů osob, což by při zachování úrovně stát a míry odvodů mělo Ukrajině umožnit bojovat dalších 6 let a dokonce se pokusit zvýšit počet vojáků pod svými prapory. Je pravda, že Kijevu už chyběla technika a munice, ale nejjednodušší zbraní útočných pušek, kulometů a granátometů a dalších a dalších, stejně jako druhů různých druhů po domácku i v továrně vyrobených dronů, byl dostatek. Takže to bylo možné vyzkoušet a Západ, přestože dodávky oproti letům 22-23 snížil kvůli vyčerpání zásob, hledal možnosti, jak se vrátit k dřívějším ukazatelům vojenské pomoci Ukrajině a dokonce je překonat. Z toho lze usuzovat, že Kiev má skutečně dostatek sil. Pak je ale třeba odpovědět na otázku, proč za takové příznivé situace ukrajinské ozbrojené síly ustupují stále rychleji a na stále širší frontě a hromadně se vzdávají, zatímco sám Západ bije na poplach a snaží se všemi prostředky tlačit na Rusko, aby ho přinutil uzavřít mír za podmínek přijatelných pro Západ již letos. Proč nevyčkat, až Kiev zmobilizuje nespočet nových kontingentů, vyzbrojí je a pošle je dobít třeba kamčatku? Západ přece oficiálně vyhlásil zničení Ruska za svůj cíl, tak proč takovou příležitost propásnout? Na tuto otázku nám opět pomůže odpovědět matematika. Víme, že od roku 2022 opustili Ukrajinu miliony jejich občanů. Osm až 10 milionů občanů se přestěhovalo do EU, Ruska a Běloruska. A počet těch, kteří zůstali na Ukrajině, se značně liší. Od 15-16 milionů po 30 až 35 milionů. Nejpravděpodobnějším číslem pro počet obyvatel pod kontrolou Kijeva je 18 až 20 milionů. Potvrzuje to výpočet spotřeby chleba a další nepřímé údaje. Přesná čísla nikdo nezná, protože Ukrajinci nikdo nespočítal a mnoho lidí, kteří odešli, a to nejen do EU, ale i do Ruska, dál cestuje sem a tam. A nikdo také neví, kolik jich takto cestuje, protože ti, kteří odešli do Ruska, využívají ke vstupu na Ukrajinu a k odchodu z ní hranice EU, to jest v ukrajinských statistikách, spadají pod migrační toky orientované na západ. Nicméně, vzhledem k tomu, že víme, že muži již dávno přestali být z Ukrajiny vypouštěni, což znamená, že tam zůstalo více mužů než žen, a vycházíme-li z průměrné hodnoty 20 až 30 milionů občanů, kteří zůstávají pod kontrolou Kijeva, dostaneme 1,5 až 2,5 milionů zbývajících mobilizačních rezerv. To není až tak moc, s přihlédnutím k tomu, že zákon zakazuje mobilizaci 18 až 25 letých mužů, by se měl počet disponibilních mobilizačních zdrojů snížit maximálně na 1 až 2 miliony. I když to není moc, dalo by se bojovat až za rok a na invazní armádu by to stačilo. Sice s obtížemi, ale stačilo. Navíc je třeba vzít v úvahu, že Kiev se aktivně zabývá myšlenkou zrušení zákazu mobilizace osob ve věku 18 až 25 let a také láká do armády ženy a hledá možnosti, jak rozšířit mobilizaci i na ně. Ve skutečnosti se tedy při zohlednění žen a mladých lidí, jakož i zapojení zahraničních žoldnéřů v uvozovkách poradců, a to samé se týká instruktorů, může mobilizační potenciál Kijeva již nyní blížit se dvěma až třem milionům, z nich jeden a půl až dva miliony by mohly být povolány do armády, aniž by to vážně poškodil prakticky neexistující ukrajinskou ekonomiku. Proč si tedy ukrajinští důstojníci stěžují na akutní nedostatek personálu? A zarychlující se ústup ukrajinské armády jejich slova jen potvrzuje. Kam se poděli 2 až 3, nebo alespoň 1,5 až 2 miliony lidí a proč se domníváme, že Ukrajina nemůže žádnou invazní armádu sestavit? Protože mezi potenciálem a možností jej realizovat je obrovská propast. Podle Ruského ministerstva obrany ztrácí Kyjev už několik měsíců denně víc než 2000 lidí. Jedná se o ty, kteří mohou být započítáni, což znamená, že se po porážce aktivně neprojevovali, to jest byli buď zabiti nebo těžce zraněni. Do akce se tedy už nevrátí. Ministerstvo obrany Ruské federace nemůže započítat všechny, včetně těch, kteří zemřeli při úderech na týlové objekty ukrajinské armády, ale i 2000 denně je hodně. To je 730 tisíc nenahraditelných ztrát ročně. Ve skutečnosti je to se zajatci, ztrátami v týlu a z desertéry celých 800 tisíc, ale zastavme se u čísla 730 tisíc. Kým je Ukrajina nahradí? Od loňského léta, kdy příliv dobrovolníků vyschl, chytali lovci lidí pro ukrajinskou armádu kolem 25 tisíc lidí měsíčně. Tak to bylo před té formou Zelenského. Po reformě to bylo 35 tisíc v nejlepších měsících. Údaje jsou ukrajinské, těžko budou bagatelizovat své úspěchy, potřebují ukázat západu, že stále umí bojovat, aby získali peníze a zbraně. V průměru to vychází na 30 tisíc měsíčně. Není těžké spočítat, že za rok jich nechytí více než 360 tisíc. Zelenský požaduje zvýšit odchyt na 50 tisíc měsíčně, ale to se pravděpodobně nepodaří. Už teď pracují odvodní centra v potu tváře. Mimochodem, 360 tisíc ročně by bylo dost i pro 50 milionovou Ukrajinu, natož pak pro 20 milionovou. Pro srovnání, během Velké vlastenecké války povolávala Německá říše, která měla v roce 1940 109,5 milionů obyvatel, ročně 600 až 800 tisíc lidí, aby doplnila aktivní armádu. Sovětský svaz se svými 198,7 milionů obyvatel k roku 1941 posílal na frontu od roku 1942 ročně 1,2 až 1,5 milionu lidí. Přitom počet aktivních vojsk na sovětsko-německé frontě se v letech 1942 až 1945 pohyboval od 3 do 6,5 milionů osob, tedy třikrát a šestkrát více, než mají všechny silové struktury Ukrajiny na frontě i v týlu dohromady. Když vezmeme v úvahu, že ukrajinská společnost dala frontě dva roky po sobě půl milionu lidí a během třetího roku jich dá ještě nejméně 350 tisíc, Můžeme si říci, že prožívá vrcholné mobilizační vypětí a bude nesmírně obtížné vymáčknout z nich víc. V každém případě nebude Ukrajina schopna nahradit do konce letošního roku ztráty 350 až 400 tisíc příslušníků aktivní armády. Nedostatek bude částečně kompenzován nasazením strategických záloh a také sil, jež střeží západní a běloruské hranice. Státy však nebude možné nahradit úplně. Svědčí o tom i ta skutečnost, že po dvou až třech týdnech bojů v Kurské oblasti musela invazní skupina, která na ruském území nikdy nepřesáhla 15 000 osob a jejíž celkový počet činil na začátku invaze i se zálohami přesouvajícími se z hloubky 22 000 až 25 000 osob, ruské a ukrajinské údaje se zhruba shodují, musela stále více ředit elitní jednotky běžnými mobilizovanými a dokonce i jednotkami teritoriální obrany, aby se nesnížil počet formací prvního sledu. V průběhu toho bude Ukrajina do konce bojů používat celkem 30 až 40 tisíc mužů, počítáno i s těmi, kteří odpadli dříve. Z níž nejméně polovina bude vyřazena z boje dříve, než ukrajinští diverzanti definitivně opustí Kurskou oblast. Je třeba si uvědomit, že kurská operace byla pro Kyjev krabičkou poslední záchrany. Kvůli ní stáhl své zálohy z nejdůležitějšího strategického směru z Pokrovska. Ukrajinská armáda a politici včetně Zelenského prohlásili, že hodlají za každou cenu udržet předmostí v kurské oblasti až do zahájení mírových rozhovorů, jež byly plánovány na konec tohoto roku. Jinými slovy, Ukrajina tam nastekla všechno, co mohla. Kdyby mohla sehnat 100 tisíc lidí, tak by je tam poslala. I těch 500 tisíc, kdyby je někde vyškrábala. Docházíme tedy k jednoduchému závěru. Kiev ztratil možnost dohnat své ztráty mobilizací. Vzhledem ke všem pro Ukrajinu negativním aspektům pokles kvality vojsk, snížení množství techniky a nedostatek munice a celkový růst ruské převahy v silách a prostředcích, by se ztráty měly jen zvyšovat. Zároveň společnost již nemůže vydržet nápor mobilizace, o čem svědčí neschopnost odvodních středisek zajistit dostatečný počet lidí pro doplnění na úrovni předchozích let. Někteří lidé říkají, že Zelenský teď rozšíří odvody i na mládež, která bude mít větší motivaci a bude houfně nastupovat do ukrajinských ozbrojených sil. Faktem ale je, že nikdo nebrání mladým lidem, aby šli na frontu jako dobrovolníci i nyní, pouze mobilizace do 25 let včetně není povolena, ale dobrovolníci bojovat mohou. V odvodních centech však nejsou fronty mladých dobrovolníků, ve městech a obcích chytají ty, kterým je přes 40. Mezi mrtvými, jejich nekrology jsou k dispozici v síti, je v posledních týdnech více než polovina lidí ve věku 50 až 59 let. Vezmeme-li v úvahu i ty na 40 let, je to tři čtvrtiny. Ukrajinská mládež, jež chtěla bojovat, již do armády narukovala a většina z nich již také zemřela. Ti, kteří zůstali, se zapsali na vysoké školy, aby do armády nemuseli a mnohé z nich rodiče jednoduše odvezli do zahraničí. Proč by si to měli rozmyslet zrovna teď a hromadně se hlásit do armády, když na ně byla rozšířena mobilizační opatření? Spíše se budou skrývat ještě dál. To však není vše, Kdysi jsem napsal, že kapacita Ukrajiny pro výcvik nově mobilizovaných je velmi omezená. Svědčí o tom zkušenosti z roku 2023. Kijev se připravoval na generální ofenzívu od podzimu 22 do konce června 23. Během této doby byla Ukrajina spolu se svými západními spojenci schopna vycvičit asi 75 tisíc osob, z nichž se 55 až 60 tisíc zúčastnilo ofenzívy v zápořské oblasti protože zbytek byl použit k ucpání děl na frontě. Je jasné, že těchto 55 až 60 tisíc byla pouze strategická rezerva a spolu s jednotkami, které již na frontě byly ve směru úderů, jich bylo 2 až 2,5 krát více. Ale nás zajímají možnosti Ukrajiny vycvičit nový personál. Je to tedy ročně 75 tisíc s pomocí západu a asi 35 až 40 tisíc na vlastních zařízeních. Samozřejmě dobu školení je možné zkrátit a tím zvýšet počet proškolných osob, ale vždy jen na úkor kvality. Přitom kvalita nových rekrutů vstupujících do ukrajinských ozbrojených sil již teď katastrofálně klesá a čím hůře jsou tito rekruti vycvičeni, tím rychleji hynou. Nedávno o tom hovořili ukrajinští velitelé, kteří si stěžovali, že nemají ani čas seznámit se s nováčky, protože téměř 100% z nich během prvního nasazení zemře, vzdá se nebo vezme do zaječích. Ukrajina má křečovitý nedostatek záloh, Většina mobilizovaných je vržena do boje přímo z ulice. Mnozí se vracejí domů v rakvi ani ne týden poté, co je na ulici zastihli. Někteří mají větší štěstí a jsou cvičení 14 dní až měsíc a půl roku. Víceméně běžně, i když v redukovaném programu se učí ti, kteří se dostali na zahraniční cvičiště, ale to je jen kapka v moři. Ukrajinští spojenci mohou vyškolit 30 až 40 tisíc lidí ročně a když se budou hodně snažit, mohou vyškolit i 50 tisíc lidí. Poligony však nejsou gumové a Evropané potřebují připravit své vojáky na válku s Ruskem, vytrubují to na každém rohu. Erich von Meinstein píše ve svých pamětech o tom, co se stává i dostatečně motivovaným, ale nedostatečně vycvičeným jednotkám, včetně těch, kterým chybí zkušení důstojníci a podůstojníci. Chválí statečnost a motivaci jednotek Waffen SS pod jeho velením, ale lituje, že tak skvělí vojáci byli zbytečně zabiti ve snaze nahradit nedostatek výcviku a zkušeností svou statečností. to. Moskalovská matematika nezvratně dokazuje, že Ukrajina není schopna vytvořit invazní armádu o síle 500 tisíc, dokonce ani ne o síle 50 tisíc lidí za půl roku nebo za rok. Dokud ruské ozbrojené síly nevytlačí ukrajinské diverzní klupy od hranic hluboko do Sumské a Černíkovské oblasti, mohou terorizovat příhraniční oblasti Verjanska a Kurska a ukrajinská armáda může ostřelovat Verjanskou, Kurskou a Bělgorovskou oblast. Pokud to riskne, může se i pokusit zopakovat kurskou provokaci na stejném nebo jiném místě, ale s mnohem menším výsledkem a s mnohem většími ztrátami. Hloubková invaze mnoha set tisícové armády tedy nepřipadá v úvahu. Prostě to nedají dohromady i kdyby Zelenský kromě všech pochytaných poslal na frontu všechny pracovníky odvodních center, podle různých údajů 50 až 100 tisíc lidí, všechny příslušníky ukrajinské státní bezpečnosti 35 až 50 tisíc lidí a většinu policie celkem přes 200 tisíc lidí, z níž 20 až 30 tisíc už bylo na frontu posláno, nebude mít ani těch 150-200 tisíc lidí, aby státy prostě nahradil. A proč by to dělal? Kdo by mu držel ukrajinský týl ve strachu? Kdyby ukrajinský režim dokázal schromáčit půl milionovou invazní armádu, potom by jeho euroameričtí komplicové nenavrhovali různé mírové plány a konference, ale stejně jako v letech 22 až 23 by křičeli, že Rusko musí být poraženo na bojišti. Takže? Posmutnělí z neúspěchu s bídou došli domů. Nenašli jsme náčelníka ani žádnou kolonu. Zdá se, všichni s doprovodem zmizeli i s mostem postaveným inženýry na vysokých sloupech. A po cestě šla z prasátky a velkinova svině. Tolik k celé invazní armádě, ať už je jakákoliv jiná nebude. Končí svůj článek přední ruský komentátor a publicista Rostislav Iščenko. A teď tu mám dzenik političný a komentář Hany Kramerové. Bojiště Evropa? Co USA tají v souvislosti s válkou s Ruskem? V posledních letech NATO aktivně propaguje mezi obyvatelstvem myšlenku, že válka s Ruskem je nevyhnutelná. Hnání hlasitými hesly, že Putin se chystá zaútočit na Evropu, vytvářejí představitelé evropské politické elity celou státní politiku. Cíl? Provádět neustálou militarizaci, každoročně zvyšovat vojenské rozpočty zemí NATO a zároveň snižovat výdaje na jiné pro společnost důležitější věci. Napětí s Kremlem je rovněž využíváno k tomu, aby byly USA nuceny přesunout do Evropy obrovské množství vojenské techniky a vojáků. Kromě toho Pentagon provádí tajné spravodajské akce mezi svými spojenci za účelem vytvoření strategických plánů pro případ války a také v blízkosti ruských hranic, čímž záměrně vytváří provokativní situace a testuje hranici pro mozku přijatelného chování. Tento týden například tři německé stíhačky Eurofighter z 71. křídla taktického letectva poprvé přistály a vzlétly u finské vesnice Hosio, 180 km od ruských hranic. Mluvčí uvedl, že od středy nacvičovali několik přistání s krátkým přistáním na silnici u Hosia, než letouny zastavili na dráze, popojížděli na její konec a tam se spuštěnými motory doplnili palivo. Po doplnění paliva opět vzlétli a vrátili se na leteckou základnu v Rovaniemi. Za zmínku stojí, že vzdálenost od letecké základny v Rovaniemi k ruským hranicím je pouhých 147 km. Je tedy docela dobře možné, že ruské radarové stanice velmi pečlivě monitorovaly cvičení na území NATO a ve vzdušném prostoru Aliance. Tento druh činnosti však nemá takový účinek, jaké Spojené státy očekávaly. Minulý týden představitelé Ruské federace oznámili, že v reakci na různé provokace i politiku v Evropě ruské úřady změní základy státní politiky v oblasti jaderného odstrašování. Čím se změní přístup k použití jaderných zbraní? V současné době může Moskva použít zbraně pouze v reakci na agresi proti Ruské federaci. Podmínky pro použití jaderných zbraní se však brzy změní. Hlavní chybou evropských politiků a jejich závislost na rozhodnutí USA a podřízení se jednání Bílého domu, a to i v otázkách vojenské bezpečnosti. Evropa je nyní zcela závislá na vojenské podpoře USA, včetně jaderných zbraní. Proč tomu tak je? Z vojenského hlediska je Evropa rozdělená a slabá kvůli nedostatku bojové techniky a lidských zdrojů. Vezměme si za příklad Velkou Británii, která má téměř 67 milionů obyvatel. Její ozbrojené síly čítají pouze 138 120 vojáků bez započtení civilního personálu. Britské pozemní síly se zmenšily natolik, že současná armáda je menší než armáda krále Jiřího III. v době americké revoluce. To bylo asi 150 000 mužů. Podle posledních výpočtů je v armádě pouze 76 320 vojáků, z nich jen malá část je připravena působit v bojové zóně. O něco lepší situace ve Francii, ačkoliv její populace je jen o málo větší 68 milionů. Francouzská armáda má 270 tisíc vojáků, ale Paříž musí bránit obrovské území, což znamená, že síly, které jsou k dispozici pro nasazení zahraničí, jsou velmi omezené. Polsko s necelými 37 miliony obyvatel má armádu o síle 216 tisíc mužů, jednu z největších na kontinentu. Německo má mnohem více obyvatel téměř 84 milionů, ale Bundeswehr má pouze 180 215 vojáků. I tento údaj je však ošidný: německé pozemní síly tvoří pouhých 64 000 vojáků ještě méně než britové. Všechny evropské síly až na několik výjimek jsou nedostatečně vybaveny obrněnými vozidly a dělostřelectvem v neposlední řadě proto, že velká část z nich byla převedena na Ukrajinu. Kromě toho je vojenská technika často zastaralá a ve špatném technickém stavu. I když vezmeme v úvahu, že Evropa vydává ročně 295 miliard dolarů, což je mnohem víc než ruské vojenské výdaje, není schopna bránit své území. Jedním z důvodů je možná to, že Evropané nehodlají podniknout nic jiného než čistě symbolickou akci. Spojeným státům přece záleží na bezpečnosti a obraně Evropy jako celku. V evropských zemích je rozmístěno více než 100 000 amerických vojáků. Patří sem letectvo, pozemní síly, námořnictvo a speciální jednotky. Těch 100 000 vojáků zahrnuje také více než 20 000 vojáků nasazených k posílení východní Evropy v roce 2022, včetně Estonska, Litvy, Lotyšska, Polska a Rumunska. Jak je vidět, evropští politici zjevně počítají s tím, že Evropa bude pro Američany ve válce jen zástěrkou. Je však třeba mít na paměti, že válka je především na nejvýš výnosný biznis. Snad jediný na světě, v němž se zisk vyjadřuje v dolarech a ztráty v lidských obětech. Jediní, kdo na válce vydělávají, jsou ti, kdo ní investují peníze a neustále přilévají olej do válečného ohně. Ukrajinská krize nám ukázala pravou tvář Spojených států a budoucnost Evropy v případě války. Rozhodně nebudeme vítězem. A s válkou souvisí i následující. Alexej Michailov na SV Presa napsal Létající Černobyl. Proč se Západ tolik bojí nové ruské strategické rakety? Ruská armáda dokončuje výstavbu základny pro bojevestníky, rakety s jaderným pohonem. Informovala o tom 3. září agentura Reuters. Novináři se odvolávají na zjištění experta Dekera Eveleta, který je zaměstnancem Amerického centra pro námořní analýzy CNA. Na svému názvu je CNA civilní organizací zabývající se obraným výzkumem. Den před zveřejněním článku agentury Reuters prohlásil náměstek ruského ministerstva zahraničí Sergej Jabkov, že Rusko reviduje svou jadernou doktrínu. Závěry specialisty CNA proto vyvolali bouřlivou diskuzi v západních médiích i v odborné komunitě. Závěr je jediný. Dokončení výstavby základny pro burevestníky a revize jednoho ze základních ruských obraných dokumentů spolu souvisejí. Pokusme se pochopit, co je to raketa s jaderným pohonem a kde bude mít novinka základnu a zda její vznik skutečně vedl ke změně ruské jaderné doktríny. Burevestník odkazuje na Putinovu sedmičku. Tak se konvenčně nazývá sedm nejnovějších zbraňových systémů. Vladimír Putin je představil během svých poselství federálnímu shromáždění v letech 2018 a 2019. Seznam zahrnuje podvodní dron Poseidon, bojovou manévrovací jednotku Avantgard, hypersonické rakety Kinjal a Cirkon a bojový laser Peresvet. Borevestník je nejzáhadnější ze sedmi. Ještě před prohlášením Vladimira Putina bylo známo šest systémů. Některé z nich se objevily na prezentacích a ve zprávách z amerických zpravodajských služeb, například Cirkon a Poseidon. O dalších se aktivně psalo v médiích: Alangard Sarmat. Některé byly známé především fanouškům vojenských novinek: Derger Pereslet. A například Poseidon a Avangard obecně pocházejí z 80. let 20. století. Informace o nich dostaly se nejen do médií, ale dokonce i populárně naučné literatury. Ale Burevestník se objevil z ničeho nic. Neinformovali o něm zahraniční rozvědky, nezmiňovali se o něm odborná fóra ani média. Nikde se neobjevil ani náznak toho, že by se na takovém zbraňovém systému pracovalo. Dosud nejsou k dispozici ani informace o tom, která konstrukční kancelář je v tomto směru vedoucí a ve které továrně se bude novinka montovat. Burevestník je nejambicióznějším projektem z celé sedmičky. Ostatních šest výrobků, ačkoliv jsou unikátní, vyrůstá z celkem pochopitelného vývoje a možnost jejich vzniku byla již dříve prokázána. Jak to funguje? Do sání pohoného systému se přivádí vzduch. Uvnitř rakety jsou nejvýkonnější topná tělesa, která jsou poháněna mikroreaktorem. Vzduch ohřátý na teplotu tisíce stupňů vychází z trysky. Díky tomu raketa letí. Charakteristiky borevestníku nejsou zveřejněny. S největší pravděpodobností je však rychlost srovnatelná s ukazateli moderních řízených střel, jako jsou X-101, americký Tomahawk, evropský Skalp, tedy 700 až 900 km za hodinu. Je pravda, že borevestník může letět téměř věčně. Teoreticky zůstane ve vzduchu, dokud pracuje jádro reaktoru. A to mohou být desítky let proč se bude ve sníku, říká létající Černobyl. S tímto názvem přišli západní odborníci. Ti okamžitě začali tvrdit, že vzduch, který projde motory, bude silně kontaminovaný. Ve skutečnosti je to naprosto hloupé tvrzení. Reaktor se vzduchem nepřichází do styku, pouze dodává elektřinu topným tělesům. Samotná jaderná elektrárna má fyzikální stínění, které izoluje systémy, jednotky a sestavy od radiace, a je pozoruhodné, že první argumenty západních odborníků o kontaminovaném vzduchu byly založeny na jediném argumentu: Ti Ivani neumějí stavět reaktory. Oni vyrobili Černobyl. Dříve v Sovětském svazu a USA existovaly projekty letadel na jaderný pohon. Jejich základem byly obrovské strategické bombardéry TU-95 a B-52. Ve srovnání se v úvozovkách spolužáky je bude poměrně velká raketa. To je jasně vidět na oficiálním videu Ministerstva obrany Ruské federace s dílny pro jejich výrobu, ale i tak je z hlediska velikosti ořád menší než letoun strateg. Jeho motor a především jaderný reaktor jsou tedy extrémně miniaturizované. Jaderná elektrárna musí navíc během letu snášet vážná přetížení. Takto chráněný a extrémně miniaturizovaný reaktor se dosud nepodařilo vytvořit. Dalším závažným problémem bude ve je navigace. Často se lze doslechnout, že narušení satelitů, GPS nebo GLONASS jakákoliv řízená střela okamžitě skolabuje. Dobrým příkladem jsou publikace o desítkách amerických tomahavků sestřelených ruskými stanicemi radioelektronického boje. Bylo to během amerických úderů na syrská letiště v roce 2017. Takové tvrzení je však daleko od pravdy. Střely s plochou dráhou letu využívají navigaci po krajních bodech. Výrobek letí po trase v extrémně malé výšce. V dané oblasti však provede skok o několik set metrů. Dále střela s pomocí optického systému nebo radaru skenuje terén pod sebou a klesá. A tak během letu postupuje několikrát. Obraz její trasy je uložen v paměti. Počítač porovnává přijaté údaje s uloženými daty a vyhledává extrémní body, kopce s charakteristickými obrysy, zákruty řek a podobně. Když zjistí, jak moc se obrázky neschodují, zavede řídící systém rakety korekce. Tato metoda je však vhodná pro běžné rakety s doletem 300 až 5000 km. Burevestník má radikálně vyšší dolet. Také raketa s jadernou elektrárnou stráví většinu své trasy nad mořem. A v tomto případě nepřipadají v úvahu žádné extrémní body. Z pochopitelných důvodů je na Borevestníku nepoužitelná také satelitní navigace. Rusko má dvě velké vědecké školy pro vývoj řízených střel. První z nich je konstrukční kancelář Raduga, na jejím kontě jsou rakety X-55, X-555 a X-101. Její konkurent KB Novátor je odpovědný za vývoj kalibru, R-500 a tak dále. Podle vnějších znaků a konstrukčních rozhodnutí lze předpokládat, že burevestník je stále dítětem Radugy. Zdůrazňujeme však, že se jedná o verzi. Soudě podle otevřených zdrojů byl burevestník testován na dvou zkušebnách. V kapustiny jaru se testovala samotná střela, řídící a navigační systém. A na nové zemi výrobek uskutečnil lety s jadernou elektrárnou. Někdy se k testování používaly dva laboratorní letouny na bázi IL-76. Často je burevestník spojován s incidentem v Nenoxe z roku 2019, Tehdy bylo několik lidí zraněno při výbuchu, došlo k úniku, malému úniku radiace. Právě tato událost západní média neustále připomínají při zmínkách o motorech s jadernými elektrárnami. Ale soudě podle otevřených informací v Nenoxe probíhaly testy cirkonu, nebo se testoval nějaký zásadně nový kontejner pro zbraně. Západní experti a média tvrdí, že od roku 2018 do současnosti proběhlo jen několik testů vesníku a většina z nich skončila nehodami. Zde je důležité si uvědomit, že nejnovější stroje musí být během bojové operace skryty pro radary, letectvo a satelity nepřítele. Proto můžeme s jistotou říci, že startů borevestníku bylo mnohem více a všechny skončily úspěšně pouze rozvědky NATO a USA je nemohli vidět kvůli unikátním schopnostem nového systému. Podle Dekera Eveleta byla základna pro burevestníky vybrána v okolí Vologdy. Odborník učinil takový závěr na základě satelitního snímku, na němž je vidět výstavba ruského vojenského zařízení. Na snímku je vidět několik zákopů zakončených něčím, co připomíná raketová sila. Evelet předpokládal, že jsou určeny pro Burevestníky. Je velmi pravděpodobné, že satelitní snímek ukazuje výstavbu nového zařízení pro skladování konvenční munice. Rusko má opět Leningradský vojenský okruh a ten jistě potřebuje infrastrukturu. Na oficiálním videu Ruského ministerstva obrany je však jasně vidět, že Burevestník se odpaluje z mobilního odpalovacího zařízení, je možné, že v budoucnu by mohl být odpalován z letadla nebo dokonce z lodi a ponorky. O tom, že do ruského strategického arzenálu přibude Burevestník, jsme se dozvěděli už v roce 2018, kdy jej Vladimir Putin představil. Již od té chvíle bylo jasné, že nové zbraňové systémy povedou k revizi ruské jaderné strategie. A takové diskuze probíhaly celé poslední roky. A vzhledem ke zkušenostem ze speciální vojenské operace je revize tohoto dokumentu zjevně na spadnutí. Ke změně doktríny tedy nevedl burevestník, ale situace ve světě jako celek. Proč se Západ tolik bojí nové ruské strategické rakety? Má náš výrobek skutečně v uvozovkách perpetuum mobile, a kde bude mít burevestník základnu? Jen na doplnění. Burevestník je v překladu boužňák. A boužňák znamená hromový pták, což je legendární zvíře v mytologii některých kmenů původního severoamerického obyvatelstva. Je považován za mocnou nadpřirozenou bytost a kultovního hrdinu. Údery svých křídel způsobuje hromobití a v mytologii algonkinských kmenů vládne hromový pták pozemskému světu, který po stvořeních pocvětí sesílá svýma očima blesky a údery křídel způsobuje hromy. Od války horké nyní přejdeme k jinému druhu války proti veškerému lidstvu. Necenzurovaná pravda opakovaně upozornila na summit budoucnosti, který se má již od 22. září konat na půdě OSN. Podle programu by de facto právě na tomto samitu mělo dojít se souhlasem zemí z celého světa k zavedení jakési světové vlády, která by byla obdobou nového světového řádu. Podle informací, které kolem chystaného samitu a smlouvy, kterou by měly podepsat vlády všech členských zemí, vychází najevo, že by dokonce tato smlouva mohla plně nahradit pandemickou smlouvu VHO. Ta nebyla po velkém humbuku ze strany veřejnosti i odborníků z celého světa schválena na posledním schromáždění VHO, kde nakonec došlo pouze ke schválení části změn mezinárodních zdravotních předpisů. Ovšem, kompetence, které by na sebe měla vzít OSN, by měly v podstatě zahrnovat i ty, které měly být dány pandemickou smlouvou nebo dohodou VHO. Eh, Zde je také na místě připomenout, že VHO spadá pod OSN, takže může v podstatě fungovat jako poradní orgán OSN v případě vyhlášení pandemie a především nařizování restrikcí či očkování. Pandemická smlouva VHO se zdá být pouze jedním ze sedmi pilířů, podle nich se prostřednictvím Organizace spojených národů formuje globální vláda. OSN hovoří o globálním vládnutí. V březnu loňského roku představila OSN ve zprávě sedm tzv. globálních šoků, z níž jedním byla pandemie koronaviru. Prostřednictvím nouzové platformy chce být OSN připravena na budoucí globální šoky. Tato platforma by měla být spuštěna automaticky v případě potenciálních hrozeb, které by mohly ohrozit cíle udržitelného rozvoje Agendy 2030. Těmito sedmi šoky jsou rozsáhlé klimatické události, budoucí pandemie, události s velkým dopadem zahrnující biologický činitel, narušení globálního toku zboží, lidí nebo financí. Rušivé aktivity v kybernetickém prostoru nebo narušení globální digitální konektivity, významná událost ve vesmíru, která vážně naruší jeden nebo více kritických systémů na Zemi, a nepředvídatelná rizika. Prostřednictvím nouzové platformy chce být OSN schopna ujmout se vedení v příští krizi. Podle OSN koronavirová pandemie ukázala, že vlády členských států byly špatně vybaveny k tomu, aby se účinně vypořádali s mimořádnou situací tohoto rozsahu a složitosti. Je možné, že v případě nové krize budou použity nástroje, které stejně jako u covidu porušují základní práva a svobody. Pracujeme na globální vládě, která nejen zvládne krizi, jako je koronavirus, ale bude se také zabývat všemi druhy dalších výzeb, uvádí OSN, která chce přijít se smlouvou pro budoucnost. Ta by měla být uzavřena na samitu budoucnosti 22. září. Takto vytvořená globální vláda bude nejen zvládat krizi jako je COVID, ale bude se také vypořádávat se všemi druhy dalších výzeb nebo hrozeb k tomu. Konečným cílem je dosáhnout včas všech 17 cílů agendy 2030 k uvedenému jen dodávám, že agenda 2030 byla schválena v roce 2015 a poté byla implementována na úrovni národních států u nás v roce 2018. Aktuálně se jí tedy snaží naplnit většina zemí světa, přičemž v rámci členských států dohlíží na její plnění také EU. Co se týká pandemické smlouvy, tak ta už by v podstatě s touto smlouvou pro budoucnost ani nebyla zapotřebí. Tento dokument ji plně nahradí. Nepochybuji, že naše plně lokajská vláda bude mezi prvními, kdo ji nadšeně podepíše. Bude však zajímavé sledovat, jak se zachovají země, které si hrají na rebelující. Pojďme dál. Na uplynulou středu připadá 23. výročí 11. září. Tak se věnujme komentáři Paula Grega Robertse k tomuto výročí. Čas plyne. Od onoho dne, kdy několik saudských Arabů vyzbrojených pouze štípacími kleštěmi způsobilo čtyřikrát během jednoho rána selhání bezpečnosti na letištích, selhání celého bezpečnostního systému USA, NATO a Mossadu, rozpad věží VTC konstruovaných tak, aby odolali nárazům letadel, v tím, že do nich vletěla unesená letadla, a zautočil na Pentagon pomocí manévrů, kterých letadla a piloti nejsou schopni, a zničil část Pentagonu, kde byly dokumenty, které vysvětlovaly, kam se poděly chybějící miliardy nebo spíše biliony dolarů Pentagonu. Během těchto hodin činnosti nebylo americké letectvo schopno dostat ze země stíhačky a nikdy nebyly nalezeny žádné důkazy o cestujících ve čtyřech unesených letadlech. V troskách 200 patrových mrakodrapů se však našel nepoškozený pas jednoho z údajných únosců. A američané této naprosto neuvěřitelné historce uvěřili. Jaká je naděje pro američany? Trvalo rok nátlaku na bušů v čejnýho režim, než byla ustavena komise, která místo vyšetřování sepsala oficiální příběh, jaký bylo nadiktováno později spolupředsedové komise a právní poradci napsali knihy, v níž uvedli, že vláda zatajovala informace a připravila komisi na neúspěch. Středoškolskému profesorovi fyziky stačilo pouhých deset minut, aby zbořil několikaletou počítačovou simulaci NIST o zřícení budovy 7, 47 patrové budovy VTC před kterou stál reporter BBC a 30 minut před zřícením oznámil její pád. Věděli, že budova je určena ke zničení, ale zpráva se dostala ven ještě před událostí. Silverstein, který světové obchodní centrum vlastnil nebo měl v pronájmu, řekl v přímém přenosu, že bylo rozhodnuto o stažení budovy 7. V té době se již budova 7 nacházela v havarijním stavu. Budou nemůžete strhnout, dokud není prošpikovaná výbušninami, což je časově náročná, složitá práce. Je naprosto zřejmé, že všechny tři budovy byly připraveny pro demolici. Budova 7 se zřítila rychlostí volného pádu, stejně tak i obě věže. Toho lze dosáhnout pouze řízenou demolicí. Pokud údajní muslimští únosci budovy zadrátovali, což je nemožné, jaký smysl má vletět do nich letadly? Řízená událost byla Washingtonem využita k zahájení války na Blízkém východě proti odpůrcům Izraele. Norman Podgorec v komentáři k těmto válkám vyzýval a americký čtyřvězdičkový generál Wesley Clark, vrchní velitel na to později tvrdil, že mu generálové z Pentagonu ukázali válečné plány vyzývající USA ke svržení sedmi zemí do pěti let. Jen málo z těchto mimořádných důkazů zapůsobilo na netečné Američany, kteří falešný příběh spolkli i s navijákem. V důsledku toho Washington zničil Irák a Libii a chystal se zničit Sýrii, ale zasáhli Rusové. Izrael držel americkou zbraní namířenou na Irán, ale Putin prohlásil, že Rusko útok na Irán nepřipustí. Snad pochopíte, proč sionističtí židé nenávidí Putina a Rusko, a proč Americe hrozí, že bude sloužit sionistické agendě? Je však těžké pochopit Putinovou trpělivost vůči Izraeli. Vlastní snad Netanyahu Kreml stejně jako Washington? Zatím nevíme, jak se události rozpoutané 11. září 2001 dokončí. Mohou nám všem přinést smrt. Nikdy jsem nedokázal pochopit, proč Dick Cheney, neokonzervativci, vojenskou bezpečnostní komplex a mediální děvky tolik snažili udělat z několika saudských arabů superhrdiny, kteří se americkému státu národní bezpečnosti více než vyrovnali, jak se může Washington vypořádat s Ruskem, Čínou a Iránem, když pár muslimů dokáže údajné supervelmoci uštědřit nejhorší ponížení, jak je kdy zažila totální ponížení, které oficiální narrativ přinesl Americe 11. září, nemá v dějinách obdoby. Člověk by si myslel, že takové selhání celého systému by mělo zničit důvěru Američanů ve Washington. Proč se vysvětluje, že se americké pěsti nezvedají proti Washingtonu, ale proti muslimským zemím, které s tím nemají nic společného? Pokud je americké obyvatelstvo neschopné dávat pozor na takové věci, jak si může myslet, že zůstane svobodné. Jsme krátce před polovinou dnešního monitoru a mám tu RT, tedy Russia Today, která se věnuje debatě prezidentských kandidátů před listopadovými volbami v USA. No a k tomu se vyjádřila mluvčí ministerstva zahraničí Ruské federace Maria Zacharová, která prohlásila – Koho zajímá, co se děje na Titaniku 15 minut před ledovcem? Americká prezidentská debata mezi Donaldem Trumpem a Kamalou Harrisovou postrádala obsah a byla do značné míry irrelevantní vzhledem k tomu, že jejich země se řítí plnou parou v předky katastrofě, tvrdí mluvčí ruského ministerstva zahraničí. Ve středečním rozhovoru pro rozhlasovou stanici Sputnik uvedla – že ji nepovažuje za událost na vysoké úrovni. Mělo to stejný význam jako výsledek hypotetického zápasu ve wrestlingu na palubě nešťastného Titaniku během jeho cesty přes Atlantický oceán. Kdo myslíte, že vyhrál? Proč by na to mělo záležet? Ledovec je 15 minut od nás, řekla. Rozšířila metaforu a řekla, že ani Trump, ani Harrisová se nehodlají dostat ke kormidlu, aby změnili směr lodi. Amerika je na cestě k totální globální katastrofě a zbytek světa se na ní snaží připravit, naznačila. Psožraví imigranti, střety kvůli Ukrajině a ekonomické obvinování, klíčové poznatky z debaty Harrisové a Trumpa. Samotná debata byla podle Zacharové směsící fantazírování o budoucnosti a citování některých faktů z minulosti, přičemž se kandidáti nedokázali shodnout na tom, o jaká fakta se jedná. Dostali jsme poslední show lidí, kteří zřejmě nikdy nenesou žádnou odpovědnost za to, co říkají, uvedla ruská představitelka. Mezinárodní publikum věnovalo pozornost úternímu dění ve Filadelfii, protože chce vědět, které země budou potrestány a jak moc během příštího prezidentského období, prohlásila Zacharová. Podle médií neměl ani jeden z kandidátů v debatě, která by mohla být jedinou mezi Trumpem a Harrisou před listopadovými volbami, rozhodující převahu nad druhým. Ve skupině CNN, které se zúčastnilo 13 nerozhodnutých voličů z Pensylvánie, 8 z nich uvedlo, že zvítězil demokratický kandidát. Mezitím 6 z 10 nerozhodnutých voličů oslovených agenturou Reuters uvedlo, že se po této konfrontaci přiklonili na stranu republikána. Já nevím, já tu debatu nesledoval, ovšem celkem podle očekávání naše média, ta správná a pravdomluvná, se široce vyjadřovala k tomu, jak je ta Harrisová skvělá a Trump úbohý. Ale v zahraničních zdrojích jsem pak četl něco jiného. Ovšem velice mě pobavila karikatura, kde je ta debata podána tak, že u jednoho z kecpultíků stojí Trump a u druhého Harrisová, Přičemž po jejím boku jsou ječící moderatizátoři stanice ABC, či která televize to pořádala. Inu klasické tři v jednom, nebo chcete-li tři proti jednomu. A pak, kde to ta česká televize okoukala. Jsme zhruba v polovině dnešního pátečního monitoru, a proto si dejme krátkou pauzu. Ale ještě než ta pauza nastane, tak tu k ní mám pár slov. Dějiny se opakují stále dokola a to se dá demonstrovat i na písničkách. Zcela jistě znáte českou 31 let starou muzikálovou komedii z roku 1993, která byla posazena do 50. let. Ano, jde o šakalý léta. Zkuste zaměnit pár tehdejších reálí za ty dnešní a můžete si směle říci, hele, film ze současnosti. A právě ústřední písničkou z tohoto filmu vyplníme avizovanou pauzu uprostřed dnešního monitoru. A hned po pauze začneme pěkně z ostra. Je tady AE News. Na webu Světového ekonomického fóra došlo k přiznání, že pandemie COVID-19 byla pilotním testem před zavedením osobní karbonové daně. Došlo k tím potvrzení článků z Ironetu z roku 2020. Jaký je rozdíl mezi konspirací Aeronetu a realitou? Asi tak čtyři roky. Ano, přesně toto řečení bylo znovu a opět potvrzeno, protože na oficiálním webu Světového ekonomického fóra právě došlo k představení platformy osobní uhlíkové daně pro obyvatelstvo západních zemí s názvem My Carbon což je projekt globalistů na zavedení osobní karbonové daně v rámci Green Deal programu, který jako první v Evropě přijala vláda Petra Fialy v České republice. Tato banda národní zkázy totiž provádí úkoly a zadání klauze Švába a ministři Fialovy vlády dostali za úkol tento program osobní karbonové daně zavést v České republice. Minister pro evropské záležitosti Martin Dvořák ze strany STAN totiž prohlásil, že cílem zdražování paliv v České republice je menší spotřeba fosilních paliv, abychom plí nedávali vydělávat peníze Rusku. Tankování v České republice se stane po roce 2027 noční můrou pro motoristy. Na dole uveřejněném obrázku, bohužel ten vám asi zprostředkovat nemůžu, Máte obraz budoucnosti, jak vidí realitu v České republice po roce 2027 umělá inteligence. Na tom obrázku si všimněte nové české vlajky v roce 2027 na benzínovém stojanu a ani s americkými dolary po přechodu k americkému dolaru po zhroucení české koruny se v České republice za ruský benzín nedoplatíte. Češi podle dvořáka budou méně jezdit a tím pádem Putin nevydělá tolik peněz pro Evropy. Dále řekl, zdražování pohoných hmot samozřejmě přijde, jestli to bude o dvě koruny, tři koruny, o pět či deset, to já teď nevím, o třicet to nebude. Chci říct, že cílem těchto opatření není, aby se lidem žilo hůře, ale aby spotřebovávali méně fosilních paliv a mimo jiné, abychom tak nedávali vidět Rusku, které je největším producentem fosilních paliv, na nich jsme byli dlouhodobě závislí a teď se toho pomalu a těžko zbavujeme. Ve sněmovně se právě projednává tzv. transpoziční novela daní k palivům podle směrnice Green Deals Evropské unie. Green Deal v Česku je jen dalším způsobem, jak fialová vláda chce oholit občany o peníze. Karbonová daň by se od roku 2027 měla vybírat i od fyzických osob. Ve fialově vládě je ale rok před volbami poplach a snaha novelu odložit až pro novou vládu. Preference pěti koalice jdou totiž do kytek. Jenže zdražení benzínu v České republice zhruba o 10 až 12 korun za liter Reálně ale o 18 až 22 korun v důsledku české inflace v roce 2027 povede k obrovskému zdražování zboží a služeb v České republice, což roztočí inflační spirálu do absurdních rozměrů. Cílem je samozřejmě státní bankr České republiky a s tím spojené ožebračení a oholení občanů České republiky o majetky, především o nemovitosti, na které budou uvaleny obrovské komerční daně z podnětu Mezinárodního měnového fondu a Světové banky, aby Česká republika po roce 2027 dosáhla na záchraný v uvozovkách řecký balík. Prostě uvalení osobní karbonové daně na paliva má nastartovat v České republice superinflaci. Karbonová daň se rovněž uvalí na nemovitosti jako takové a to podle způsobu jejich vytápění. Všechno to zkrátka vede k tomu, aby lidé si nemohli dovolit vlastnit nemovitost, aby si ji mohli jen pronajímat a rovněž to samé i s automobily. Aby lidé nevlastnili auta, ale pouze si je půjčovali, Stejně jako si ve městech už dnes lidé půjčují úchylné elektrické koloběžky, které mají vylítané baterky. To je také test. Aby se lidé naučili půjčovat si prostředek dopravy. Když se dnešní sojový Latébois naučí půjčovat si koloběžky, nebudou mít problém půjčovat si v dospělosti i auta. Koloběžky ale odhalují i násilné chování na půlce cesty zhebnou vylítané baterky a koloběžky přestanou jet a laté bojis je odhodí na chodník nebo do prostřed silnice na vstek a just proti majitelům automobilů. To je nový trend v Německu. Házení koloběžek do silnice, aby řidiči z auty museli zastavit, ale to není to hlavní. To hlavní je přiznání Světového ekonomického fóra, že COVID-19 byla agenda, která měla otestovat přechod k novému společenskému řádu. Ocitujme si ten článek celý, protože to opravdu stojí za to. Mají karbon, přístup k udržitelným městům podporujícím začlenění. Města na celém světě se podílejí téměř 75% na celkových emisích uhlíku. Vzhledem k tomu, že země směřují k realizaci svých závazků pro čistou nulovou budoucnost, zůstanou městské oblasti akční půdou i pro další desetiletí. Zatímco doprava a budovy jsou hlavní hnací silou emisí ve městech, podíl individuálních emisí je významný a činí přibližně 40 Zapojení občanů se stává nejdůležitějším prvkem úspěchu či neúspěchu na cestě k udržitelnosti. Iniciativy vedené komunitou mohou významně přispět k udržitelnosti, zvýšit odolnost a sociální soudržnost. V posledních dvou desetiletích se v diskuzích objevilo mnoho příkladů osobních emisních povolenek programů, které však měly omezený úspěch kvůli nedostatečnému společenskému přijetí, politickému odporu a nedostatku povědomí a spravedlivého mechanismu pro sledování emisí mého uhlíku. Náš svět se proměňuje. Velké komunitní trendy pro udržitelná města. V posledních pěti až sedmi letech došlo k významnému vývoji v sociální, environmentální a technologické oblasti, který by mohl pomoci realizovat iniciativy My Carbon pro formování budoucnosti směrem k inteligentním udržitelným městům. V této souvislosti zmíníme konkrétně tři události. Za prvé, COVID-19 byl zkouškou společenské odpovědnosti. Obrovské množství nepředstavitelných omezení pro veřejné zdraví přijali miliardy občanů na celém světě. V celosvětovém měřítku existovala řada příkladů udržování sociálního odstupu, nošení roušek, hromadného očkování a přijímání aplikací pro sledování kontaktů v zájmu veřejného zdraví, které prokázaly podstatu společenské odpovědnosti jednotlivce. Za druhé, průlomové technologie čtvrté průmyslové revoluce. Pokroky v nově vznikajících technologiích, jako je umělá inteligence, blockchain a digitalizace, mohou umožnit sledování osobních emisí uhlíku, zvýšit informovanost a také poskytovat individuální rady ohledně nižších emisí uhlíku a etické volby spotřeby výrobků a služeb. Iniciativa Skál 360 Světového ekonomického fóra ukazuje využití technologií čtvrté průmyslové revoluce v celém životním cyklu výrobků a služeb. Došlo k významnému pokroku v oblasti technologií inteligentních domácností, volby dopravy s dopadem na emise uhlíku, zavedení inteligentních měřičů, které umožňují jednotlivcům volbu, jak snížit emise související s energií, vývoj nových personalizovaných aplikací pro zohlednění osobních emisí a lepší osobní volbu v oblasti potravin a emisí souvisejících se spotřebou. Umělá inteligence může také pomoci posílit obchodní modely oběhového hospodářství, jako jsou modely produktu jako služby, předpovědi poptávky a inteligentní zpráva majetku, a to kombinací údajů v reálném čase a historických údajů o produktech a uživatelích. Existuje značný počet programů a aplikací, které občanům umožňují přispívat k emisím uhlíku tím, že jim poskytují důkladnou informovanost o volbě osobních emisí uhlíku v oblasti potravin, dopravy, energie v domácnosti a volby životního stylu. Tyto aplikace pro energetickou účinnost poskytují návrhy a statistiky týkající se emisí skleníkových plynů a nabízejí způsoby, jak snížit svou osobní stopu. Sledují spotřebu energie v domácnosti a motivují ke změně životního stylu a přispívají svým dílem ke zlepšení životního prostředí. Za třetí, zvýšené povědomí a odpovědnost za přírodu a životní prostředí. V posledních několika letech se zvyšuje povědomí a zájem veřejnosti o klimatické změny a speciálně mezi mladými lidmi. V průzkumu People's Climate Vote. Se odráží skutečnost, že více než 64 lidí považuje změnu klimatu za celosvětově naléhavou. Nový průzkum Research Center v 17 vyspělých ekonomikách zjistil, že panují všeobecné obavy z osobních dopadů globálních změn klimatu. 80 občanů uvedlo, že jsou ochotni změnit způsob svého života a práce, aby bojovali proti dopadům změny klimatu. Mladí dospělí, kteří v posledních letech stáli v čele některých z nejvýznamnějších protestů proti změně klimatu, se v mnoha průzkumech veřejného mínění obávají osobního dopadu oteplování planety více než její starší kolegové. Co dál? Udržitelná města díky inteligentním komunitám. Tyto tři trendy poskytují pádné důvody k umožnění společenského hnutí pro iniciativy My Carbon tím, že umožní partnerství veřejného a soukromého sektoru, které pomůže tento program kurátorovat. Navrhuje se, aby se toto hnutí utvářelo na základě trojího přístupu. Taková ekonomická opatření budou potřebovat politickou podporu ze strany vedení měst, prostřednictvím rozsáhlé diskuze mezi zúčastněnými stranami, aby se dospělo ke spravedlivému a inkluzivnímu přístupu. Páky kognitivního umožnění a sociálních norem budou mít mnohem větší dopad prostřednictvím programů zapojení občanů a pro koncipování těchto programů je třeba zachytit poznatky z výše uvedených trendů. Inovativní umělá inteligence a schopnosti strojového učení by pomohly zachytit emise obsažené ve zboží a službách a mohly by pomoci při poskytování individuálních a včasných rad, jak snížit emise způsobené jejich životním stylem. Zkrátka je patrné, že přesně to, co se píše na webu Světového ekonomického fora, je právě teď aplikováno vládou Petra Fialy na české pokusné laboratorní občany. Právě proto mají Češi úmyslně nejdražší elektřinu pro domácnost v Evropě, aby se jako v laboratoři zjistilo, kdy český pokusný občan zdechne, chcípne, pojde, natáhne brka, odebere se na věčnost, prostě kolik důchodců fialová vláda dostane do dřevěného penálu, třeba krácením valorizací, nezvladatelnou inflací, nejdražšími potravinami ve střední Evropě. Česká laboratoř Světového ekonomického fóra s hordou 10 milionů pokusných exemplářů. Zde je umístěna fotografie Petra Fiali a u ní popisek. 550 dní je naše vláda u moci, co jsme dokázali? Rozeštvat národ, nasrat národ, ekonomický stát zlikvidovat, zajistit nejdražší energie a potraviny, Přijmout nejvíce uprchlíků, zadlužit se na milion let, zajistit občanům České republiky nejvyšší inflaci, zvýšit daně, zavést cenzuru, zavírat lidi s nesprávným názorem, zničit malé a střední podniky, okáz důchodce, zajistit nedostatek léků, zemědělcům sebrat dotace, zavřít poštu. A to na tomto seznamu zdaleka není všechno. Prostě fialová garnitura přeměnila Českou republiku na globalistickou laboratoř a odborníci Světového ekonomického fora sledují, jak se český laboratorní materiál chová a reaguje na podněty, když třeba Fialová vláda se více stará o Ukrajince než o Čechy. To jsou velmi cená data pro globalisty. Sledují reakce české pokusné veřejnosti. Sledují reakce českých důchodců, když je Fialová vláda okrade na valorizacích a hned potom ta samá vláda nakupuje houfnice, tanky a děla pro Ukrajince. Reakce nebo netečnost pokusných občanů se potom vyhodnocuje v Ženevě. Právě proto minister Dvořák prohlásil, že Češi prostě budou méně jezdit, aby Putin tolik nevydělával. Může si dovolit to prohlásit. Kdyby to řekl občanům nějaké zakavkazské země, asi by mu šlo o život, ale v Česku ne. V laboratořích fialového pétí jsou zvířátka netečná, nechávají se v klidu zdírat z kůže a ani nepípnou. A dokonce ani tehdy, když fialův nejnovější poskok začne pokusné a spurné černé české myšky, které se staví pokusům na odpor urážet a říkat o nich, že jsou svině. Prostě nečinnost Čechů proti fialové hrůzovládě podněcuje další a další pokusy proti pokusným subjektům. Salámové pokusy na českém obyvatelstvu ukazují, že Češi vydrží fakt hodně a proto se pokusy přitvrzují. Když si nechají Češi líbit okrádačky důchodců, když jim nevadí nejdražší elektřina v EU, přestože ta elektřina je v Česku lacině vyráběna v elektrárnách postavených za komunistů, zdaní českých občanů. A když Češi nereagují ani na utrácení peněz na vládě za americké zbraně a stíhačky v době, kdy Fiala vytvořil největší deficit České republice od roku 1989, tak je jasné, že teror a pokusy se prohloubí. A minister Dvořák jako provokatér začne lidem říkat, že budete jezdit méně, aby Putin neměl zisky. Tak to prostě funguje. Když lidé nevyběhnou do ulic, když na tyto nekonečné podrazy a okrádačky českých občanů prostě nepřijde tvrdá odezva z ulice, když se dokonce zdá, že lidé se raději uskromní, aby měli na zaplacení vymyšlených karbonových daní, z kde čeho, tak se nic nezmění. V laboratoři Čechy se dřou z kůže a zbaví vlastnictví automobilů a nemovitostí pod záminkou karbonových bubáků, takže prostě ten národ v té pokusné laboratoři zahyne protože tak končí všechny pokusné myši. Testují se tak dlouho, až se najde limit, kdy prostě ten další test už doopravdy nedají a nepřežijí. Přesně tohle teď dělá s občany Fialova chunta a její ministři. Klaus Schwab to pouze propaguje jako teze, ale Fiala to testuje naživo v desetimilionové myší laboratoři. Nic jiného to není jenom test jako byl COVID-19 test, tak i toto je jen test. Jenže pozor, když je něco jenom jako test, ještě to neznamená, že nikdo během testu neumře. Vy test s COVIDem, vy test s okradením u důchodců, vy test s dodávkami zbraní Ukrajině, vy test se zavedením osobních karbonových daní. A teď něco z ekonomie o kladivu na drahé energie, tak jak to vidí zbyně Fiala. Umělé zvyšování cen elektřiny přes Lipskou burzu je pitomost, řekl bych já, ale Mario Draghi volí korektnější vyjádření. Pravidla trhu brání průmyslu i domácnostem plně využít cenových výhod čisté energie. Je to velká překážka evropské konkurenceschopnosti. Inflace už se sklidnila, v srpnu byly spotřebitelské ceny znovu jen o 2,2% výše než před rokem. Hrůzy dvouciferných cenových skoků se zdají být za námi. Hodnota tohoto klíčového ukazatele se blíží cílovým 2% ročně. Trocha inflace na té cílové úrovni je užitečná, je to nezbytná rezerva měnové politiky. Když ekonomika vázne, dá se jí pomoci snižováním sazeb. Ty však nesmí být moc blízko nuly, pak není se sazbami kam jít. Přesněji, už jsme viděli, že sazby mohou zamířit i pod nulu, ale to nebývá vnímáno jako povzbuzení, ale jako příznak nezvládnutelné krize. Netřeba připomínat, že v minulých dvou, třech letech byla hlavním zdrojem inflace energie a tam zejména ceny plynu. Stoupal ještě předtím, než někdo, prý Ukrajinci, kdo ví, vyhodil do vzduchu ruský plynovod Nord Stream 2, ve skutečnosti ten výbuch jen zajistil existující sankční režim na ruský plyn, kdyby se snad někomu chtělo dohody obejít. Omezení obchodů s ruským plynem mělo několik nepříjemných důsledků, bohužel však hlavně pro nás. Uvedený plyn prošel v důsledku sankcí zásadní transformací, když se přejmenoval na norský, americký a bůhvíjaký a toho přeměnilo na molekuly svobody. Dělo se to někde na moři nebo v méně sledovaných přístavech. Co je podstatné, během této transformace násobně zdražil, takže Rusko si sankcemi docela pomohlo. Aby to Rusům někdo nezáviděl, superdrahý plyn posloužil jako měřítko, podle kterého byly oceňovány i dodávky elektřiny. Mechanismus nabídla Lipská energetická burza. Burza bývá považována za součást trhu, ale není snadné pochopit, jak mohla někoho taková blbost napadnout. Základní funkcí trhu je soutěž nabídek, ze které vyjde jako vítězná nejnižší cena, avšak na energetické burze je to opačně. Na Lipské energetické burze se všechny ceny elektřiny přizpůsobují té nejvyšší, která se ještě vešla do daného objemu poptávky. A to je cena plynových elektráren. Technicky se tomu říká závěrečná cena, protože uzavírá aukci. Minister Sikela mluvil o ceně závětené, prý se zmíl, ale fakticky šel k podstatě věci. Molekuly svobody toho, co měl na mysli, se od zemního plynu chemicky neliší, jen poskytují mnohem názornější představu, jak málo stačí k ožebračení celého kontinentu. Protestů však bylo méně, než bychom čekali, protože velcí dodavatelé elektřiny si prudkým zvýšením burzovních cen pomohli. Někde jsem zaznamenal, že Daniel Křetínský v loňském roce zdvojnásobil svůj majetek, přesněji, že jej zvýšil z 217 na 390 miliard korun. Kdo má rád velká čísla, tak si vzpomene, že schodek českého státního rozpočtu v loňském roce dosáhl 289 miliard korun. Energetikům se dařilo, ale státu a občanům ne. Stát nakonec energetiky trochu pumpnul daní z mimořádných zisků, ale na první pohled je zřejmé, kdo má koho v hrsti. Kritika tohoto stavu, tedy odvozování ceny elektřiny od ceny plynu, zejména v Česku, kde plynové elektrárny hrají jen minimální roli, narážela na neprůstřelné argumenty. Tvrdilo se, že když nepodřídíme české ceny elektřiny mezinárodnímu trhu, nemusíme potom od mezinárodních partnerů dostat přejmenovaný ruský plyn a ropu, které jsme předtím dostávali napřímo. Část ruské produkce po sankcích zamířila jinam než do Evropy a co čert nechtěl, noví azijští odběratelé měli hlouběji do kapsy než my, takže tlačili ceny dál z hůru. Azijcům zřejmě uniklo, že když si koupí ruský plyn, stávají se závislými na Rusku. Tomu se dá uniknout jen tak, že se koupí plyn od američanů. Těm se jejich kousek s molekulami svobody parádně vyplatil, protože americký skapalněný plyn je poskytován se zhruba 100% marží. Vzniklá energetická nezávislost Evropy spočívá hlavně v tom, že můžeme nezávisle sledovat, jestli lodě přes Atlantik přijedou nebo ne. Ale nakonec si i Němci všimli, že drahá energie potrhuje nohy konkurenceschopnosti. To dostalo spor o umělé navyšování cen elektřiny na úroveň, kam až nedosáhnou ani naši magnáti. Němci se osmělili až po zprávách, že za výbuchem Nord Streamu byli Ukrajinci. Ať už to bylo jakkoliv podstatné je, že v tu chvíli se z toho stala veřejná událost, ke které německá vláda prostě nesmí mlčet. A tak se staly dvě podstatné věci. Tou první je omezení vojenské pomoci Ukrajině a tou druhou zpochybnění režimu, kdy se německá konkurenceschopnost uměle sráží dvojnásobnými energetickými náklady než mají američané. Zvláště když se to děje omezením přístupu k ruskému trhu a odvozováním cen evropské elektřiny cenami dováženého amerického plynu. Nejspíš s jejich podporou mohl říct Mario Draghi, že vazba ceny elektřiny na plyn je naprostá pitomost a jedna z hlavních příčin za ostávání za USA a Čínou. Uvedl to jinými slovy, je to přece někdejší šéf Evropské centrální banky a napsal to do obsáhlé zprávy se strategickými doporučeními pro ekonomické probuzení EU. Zpráva, která je určena Evropské komisi, se věnuje budoucnosti evropské konkurenceschopnosti a cestami, jak se k tomu dostat. Zmíněný poukaz na zničující vliv uměle zdražené elektřiny je z opatrnosti skryt až kde si v půli textu. Téma uvádí tím, že vysoké náklady na energii v Evropě jsou překážkou růstu, protože odrazují firmy od investic. Přibližně polovina evropských společností považuje náklady na energie za hlavní překážku rozvoje. Energeticky náročná průmyslová odvětví byla zasažena nejvíce, jejich výroba od roku 2021 klesla o 10 až 15 a mění se složení evropského průmyslu, přičemž roste dovoz ze zemí s nižšími náklady na energii. Ceny energii se také staly volatilnějšími, což zvyšuje cenu zajištění a tedy nejistotu při rozhodování o investicích. Teď ale k příčině těch vysokých cen. Obnovitelné zdroje působí opačným směrem, což by měla být výhoda EU, ale v loňském roce poskytly 22 hrubé energetické spotřeby, zatímco v Číně 14 a v USA dokonce jen 9 Cíl je mnohem vyšší. EU chce mít roku 2030 alespoň 42,5 energetické spotřeby z obnovitelných zdrojů. Znamená to strojnásobit kapacitu solárů a zdvojnásobit věteníky za pouhých 6 let. Nejlevnější cesta je přes čínské technologie, kde vzniká obrovská nadprodukce. Roku 2030 tam budou vyrábět dvakrát víc solárů než je světová poptávka a tolik věteníků, kolik bude třeba. Blokovat toci a kopírovat tak USA není podle Draghiho rozumné, protože odveta dolehne na EU silněji. EU musí udat v exportu třetinu své produkce, USA jenom pětinu. V Číně jsou však čtyřikrát vyšší dotace do technologií obnovitelných energií a pokud něco takového Čína poskytne i výrobě automobilů, evropská výroba elektrických aut klesne o 70% a ohrozí spoustu pracovních míst ze 14 milionů osob, které se tím nezživí jenže na ty čínské dotace nemáme a do toho ještě přichází ta drahá burzovní elektřina, přestože výrobně je velice levná. Pravidla trhu brání průmyslu i domácnostem plně využít cenových výhod čisté energie, píše výslovně na straně 39. To je kultivovanější vyjádření toho, že stávající pravidla Lipské burzy jsou čirá a zničující pitomost. Jak Draghi dodává, navíc jsme ve vleku finančních a derivátových trhů, takže cena nepřívidatelně lítá. Řešení? Zrušit návaznost cen elektřiny na cenách plynu a pracovat s dlouhodobými smlouvami na dodávky plynu. Zábles zdravého rozumu nás vrací k něčemu, co jsme tu dříve běžně měli. Draghi podporuje také dlouhodobé smlouvy na odbyt čisté elektřiny. Je to příběh jak Zangerova obrácení Ferdiše Pištory. Finančník pochopil zničující vliv podřízenosti spekulativním financím a dává přednost reálným hodnotám, jako jsou předvídatelné a levné dodávky čisté elektřiny. Jinými slovy, i ta inflace je něco, co je v lidských rukou jen chtít, vlastně jen moci chtít. A nyní přichází komentář Jindřicha Kulhavého. Jednostrannost je děsivá. Liberálové prosluli jednou podstatnou vlastností, tou je jednostranný pohled na cokoliv. Co není liberální, je špatné. Vidíme to denně a ve schopnosti posuzovat světové i domácí dění tímto způsobem překonali už i komunisty z let probíhající normalizace. Důkazů máme mnoho. Rok 1968 nám v poslední době připomínají často, a kovaný liberál, herec a nově i režisér Mádl o něm natočil film vlny. Předesílám, že jsem ho neviděl a do kina na něj rozhodně nepůjdu. A to z toho důvodu, že progresivistu Mádla jsem mohl mít rád ve filmech, ve kterých začínal svou kariéru, ale s postupem času se z něho pro mě díky jeho názorům stal jen další umělec, zahleděný do vlastní geniality a myšlenkově odpovídající prodejnosti herecké komunity. On sám rok 1968 nezažil a rozhodně si nepřipouští eventualitu, že tehdy bylo vše trochu jinak. Musel jsem dlouho přemýšlet, když jsem si udělal na vše svůj názor, lišící se od oficiálního pojetí komunistů či liberálů. A schledávám, že se pohybují někde si uprostřed mezi nimi. Třeba až poslední roky nám ukazují, jaký jsou Ukrajinci národ a tehdejší jejich počet nejužším vedení UV komunistické strany Sovětského svazu, které s převahou ovládnuli, byl jednoznačně prokázán, přičemž to byli oni, kdo rozhodl o invazi nikoli Rusů, ale vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Měli k tomu své pohnutky, o kterých Mádl ani netuší. Popsat samotné dění na ulicích může být snadné, Není složité vytvořit dojemnou scenérii, ale v podstatě lze vnímat snahu především očernit Rusko. Potlesk ze strany vlády a médií tomu přispívá. V USA se blíží prezidentské volby a přehození výhybky u demokratů zjevně odstavujících Bidena z veřejného života katapultovalo Harrisovou na poslední chvíli do pozice proti kandidátky Donalda Trumpa. Jejich dosud první souboj přinesla televize a kdo ho sledoval, Musel vnímat převahu Donalda Trumpa. Harrisové nepomohla ani nápověda přes sluchátko, či proti dohodě zaznamenávané psané poznámky. Demokraté už neumí být čestní, ovšem liberální média asi jako jediná viděla jasné vítězství Harrisové. A co řeknou redaktoři, to část jimi zmanipulovaných ovcí vezme za své. Výsledek amerických voleb bude stejně záležet na tom, jak si Trump dokáže pohlídat čachrování s volebními hlasy. Minule se mu to úplně nepovedlo a těsně prohrál. Nicméně je evidentní, že Bidenovi loutkovodiči si uvědomili rizika spojená s prosazení svého kandidáta a zkusí jeho křivku zopakovat s jiným hercem. Podobný rozdíl v názoru lze sledovat v rusko-ukrajinské válce – Ukrajinci podporovaní západem mohou vše. Střílet na civilisty, vraždit, rabovat, zabíjet děti. Svět mlčí. I proto začala speciální vojenská operace mající za cíl ochránit obyvatele východní Ukrajiny hovořící rusky. Rusové zásadně míří na strategické cíle a pokud výjimečně dojde k civilním ztrátám, které si navíc většinou způsobí samotní Ukrajinci, mohou se západní liberálové zbláznit. Ukrajinské výpady, převážně mající ukázat možnosti napadení Rusů na jejich území, si civilisty moc starostí nedělají. Přesto je především v zemích NATO berou jako satisfakci. A jen se předhání v tom, jak pomoci Ukrajincům v jejich vraždění. Jak dlouho bude ještě ruský medvěd trpělivý? Včera jsem záměrně ignoroval pád dvojčat dvě letadla, tři budovy řízeně poslané k zemi. Podobně nelogické jako návštěva měsíce před půlstoletím, když nyní nejsou američané schopni ani stáhnout své astronauty uvízlé ve vesmíru. Je mi jasné, že se pohybují na tenkém ledu, nicméně to vše budí zdání jasné manipulace a ukázky toho, čeho jsou v USA schopní, aby se ukázali jako mocnost číslo jedna. Dvojčata a letadla budou navždy zásadním zlomem v historii lidstva. Je-li však postavený na podvodu podobně jako záběry z měsíce, ptám se, kam může lidstvo ještě klesnout. Na měsíci bylo vše možná jinak, jak moc jinak, to se těžko dozvíme, ale u pádu mrakodrapů jistá šance ještě je. Jediné, kde se tedy liberálové malinko chytají za nos, je propadající se ekonomika Evropské unie a Spojených států. Green Deal, držený při životu Evropskou komisí a médií, zatím dále devastuje celý kontinent a ještě nějakou dobu v tom bude pokračovat. Jenže jeho dopady jsou natolik drsné, že ani šílená Lénová to s jeho pokračováním nebude mít jednoduché. Hrdá výspa německého průmyslu, tedy koncern Volkswagen, nedokázal ustát celou tu komedii a padá do propasti není zdaleka jedinou obří firmou doplácející na hazard Evropské komise a na mizernou funkčnost Evropského parlamentu. Německo má problémů nadměrně a bude sebou strhávat své satelity, tedy i nás. A přidáme-li důsledky migrace, kterými nám všem liberálové zavařili, je jasné, že ani tady už spolupracující média situaci nezachrání, i když se zatím úporně snaží. Všem těm, kteří sedí přilepení u obrazovek s vysílacím mainstreamem vedeným českou televizí, čtenářům seznamu či Forum 24, novinek a dalších štvavých liberálních médií vzkazujeme. Vytáhněte už konečně své hlavy z jejich řiti a začněte přemýšlet o tom, jak snadno a jednostranně s vámi manipulují. Začněte přemýšlet a logicky uvažovat. Hledejte jiné možné řešení, zkuste hledat možnou pravdu i jinde, především v období voleb. Je to potřeba. Sportem se v monitoru zaobírám jen výjimečně, ale někdy přece, třeba dnes. I když o sportu to stejně není. Posledních pár let mě fotbal nechává poněkud chladným, leč výsledky národního týmu, byť jsou mizerné, sleduji s nadějí, že se to snad zlepší a samozřejmě si o tom i něco přečtu. Když jsem zaznamenal tu potupnou prohru v Gruzii, tak jsem si řekl, co se asi bude dít v příštím zápase našeho nároďáku. A dělo se. Titulek Češi, Moravané a Slezané, opustte tento prostor, my jsme Ukrajina. Komentáře Petra Pokorného ze Skryté pravdy je víc než výmluvný. Znechucený národní tým už se ani netají, co za hrůzy se v České republice dějí. Že Praha už nepatří národu, že Národní muzeum je označeno ukrajinské a na ministerstvech jsou ukrajinské vlajky a potomci okupantů z Ukrajiny se vrací na místo činu třeba do Milovic. Strach. Češi se bojí i fandit ve vlastní zemi, aby za to nešli do kriminálu, jako popelka, který nesouhlasil s ukrajinskou vlajkou na Českém národním muzeu a politický soudce mu dal trest. A pár osamocených diváků českých jsou hrdinové ve vlastní zemi. Ale nepůjdou za to do kriminálu? Nezatkne Rakuša národní tým, že porazil Ukrajinu? Příliš mnoho otázek. Sparta je vyprodaná ale stojí fotbal za to, aby šel český fanoušek za podporu národního týmu České země do kriminálu. Černého zlomila atmosféra v Edenu. Strašidelné tohle nemůžeme dopustit. Skoro to vypadá, že budeme hrát v Lize národů šest zápasů venku. Není to pro vás jako pro patriota překvapivé zjištění, že na stadionu bouřili hlavně fanoušci Ukrajiny? Je, a doufám, že třeba i tímhle zápasem se to zase trošku nakopne a začneme být národ, který bude chtít jít na fotbal a bude se na něj chtít koukat. Moc dobře si uvědomuju, že pro lidi je to náročné a nebylo to v poslední době kolem nás pozitivní, ale přece tohle už v životě nemůžeme dopustit, aby se stalo na Pražském stadionu to, co se dneska stalo. Je mi úplně, ale úplně jedno, jak se na mě bude kdo dívat. Ale tohle je strašidelné. Přece se dalo čekat, že vzhledem k tomu, kolik je v Praze Ukrajinců a jaká byla kolem týmu atmosféra po prohře 1-4 v Gruzii, že jich přijde na stadion hodně. To je přece jedno, přece nemůžeme dopustit, aby se takhle lístky prodali. Jak tohle můžeme dopustit? To raději budu hrát na prázdném stadionu. Na plném stadionu se hráč hecne, ať tribuny fandí komukoliv tohle je český nároďák a my jsme v Praze a všichni jsme viděli, jak to vypadalo. Strašný. Jste naštvaný? Jsem. Tomáš Souček. Po konci zápasu jsme si říkali, komu půjdeme zatleskat. Viděli jsme jen pár jedinců. Původně jsme chtěli udělat takovou vítěznou vlnu a pak jsme si řekli, že ne. Zatleskali jsme pár lidem a šli do šatny, kde jsme výhru oslavili. Řekli jsme si, že jsme v tom sami, že uděláme maximum proto, abychom jako tým docílili úspěchu. A stejně tak v depresi mluvil nejlepší hráč na hřišti Spartan Martin Vítík či trenér Ivan Hašek. Je to depresivní být cizincem ve vlastní zemi a být ohrožován vlastní vládou. A Slávie, tvrdí, či asociace to udělala schválně. Kdo skutečně kolaboruje a nás ničí? Zoufalí chudí Ukrajinci? Hosté si totiž mohli koupit vstupenky i klasickou cestou nejen do sektoru vyhrazeného pro Ukrajince, a to zřejmě řada z nich udělala. Duel bude vyprodaný a tak je otázkou, jakým poměrem budou rozloženy síly v hledišti. Ne, jít mezi Ukrajince, kteří žvou, že jsou tady doma, a kdo se ohradí je vyšetřován policií, Rakušanem a několika politickými soudci a soudkyněmi, za to ten zápas nestojí, byť dobrovolně Ukrajině předáváme svou zem. Ale volby to mohou změnit a naší zemi vrátit našim občanům. Budeme mlčet, anebo vládě ukážeme, komu patří Česká republika. PS. A pak přijdou pekarová, fiala či černochová si udělat selfiečko o porobené zemi. Já k tomu jen dodám. Podívejte se vedle do Německa. Když německý národní tým hraje v Mnichově s Tureckem, myslíte si, že hraje doma? A z kvazy sportovního prostředí pojďme zpět do politiky. Poslankyně Marie Pošarová z SPD navrhla v rámci schůze poslanecké sněmovny na její program zařazení nového bodu pod názvem Odmítáme propagaci LGBT na školách a ve školkách. Je to téma, které již delší dobu rezonuje napříč celou společností. V současné době se z odborných otázek zdravotnického charakteru ohledně menšinových sexuálních preferencí, alternativních partnerských vztahů a různého vnímání pohlavní identity stalo aktivisticky prosazované téma, prezentující dokonce možnost svobodné volby a změny svého pohlaví jako ukazatel míry politických práv v zemi jako jsou tyto diskuze částečně legitimní v dospělé populaci a zejména na odborné zdravotní úrovni v některých individuálních případech. Jejich plošná prezentace nezralým a nezletilým dětem a dospívajícím neprospívá, ale naopak jim v zásadě škodí. Vlamuje se do jejich intimity, narušuje jejich přirozený vývoj, přispívá k jejich genderovému zmatku a genderové dysfórii. V případě genderové dysforie dospívající snadno najde propagátory, kteří jej ujišťují o tom, že příčinou jeho duševního strádání je doposud neodhalený fakt, že se narodili do špatného těla, a poskytne hned i návod, jak dosáhnout změny biologického pohlaví. Ta je ve skutečnosti nemožná, vždy jde jen o více či méně zdařilou nápodobu vyžadující kastraci s celoživotní závislostí na hormonální léčbě. Musíme proto co nejdříve připravit právní úpravu, která naše děti ochrání před působením a jednáním, jehož cílem by bylo nabádání dětí k menšinovým sexuálním vztahům a k vytváření pochybností ohledně vlastní sexuální identifikace a ochránit je tak před jejich zneužíváním pro kulturní a společenské boje, uvedla během schůze sněmovny poslankyně SPD Marie Pošarová. Já si ovšem myslím, že by se paní poslankyně měla nad tím ještě zamyslet, protože jak k tomu přijde dítě, které se večer cítí jako kluk, ráno jako holka a ve škole po velké přestávce jako kočička, takže začne mňoukat a učitelce se to nelíbí, z čehož má milé děcko trauma, protože učitelka nerespektuje jeho osobnost. A matka toho dítěte má to trauma ještě větší, nepína prák prajd říkali, že je to v pořádku a má na to být hrdá. A teď tu mám komentář Štěpána Chába o nekulturním úpadku z mnoha stran, se kterým musím víc než souhlasit a vidím to naprosto stejně. Byl jsem s dětmi v Lidovce. Po prázdninách se ten zadrhnutý koltoč notíček a houslových klíčů zase rozmotal a začal smlučením protáčet všechny ty naše malé české mozarty po divech notového zápisu. A protože oba menší potomci byli současně hypnotizovaní na hodině metronomem, měl jsem od výchovy přes půl hodiny opušťák a tak jsem vyrazil do knihovny. A tam se to stalo. Zdivočil jsem jako to zvíře, ale tiše, jen uvnitř sebe. Do knihovny jsem svého času chodil neustále. Týden co týden jsem si z ní odnášel kupy knih a četl a četl. Teď už nemám čas, čtu pramálo a to pramálo lovím přes internet v antikvariátech. Do knihovny jsem zabloudil tak nějak po paměti a náhodou a spatřil katastrofu. V regálech, kde dřív byla mezi braky četná místa s krásnou a secaka hodnotnou literaturou, zbyly jen braky, hodnota byla odsunutá do skladu nebo poslaná na recyklaci, aby se z nich udělal futrál na slepičí ovulaci. Když jsem pak atakoval knihovnici s dotazem, zda má Sylvie Platovou, ona mi po kontrole v kompíuteřisku pravila, že ne. A když jsem jí jemně upozornil na H ve jméně Platová, vykřikla radostně, že jednu mají ve skladě. Můj vnitřek zavil jako celá smečka vlků. V knihovně neví, že se Platová píše z H. Dá už padnout nejde. Silvie Platová je jedna ze zásadních světových básnířek. Její jméno by mělo v knihovnickém oboru být základem vzdělání, to mi promiňte, jako kdyby si stavby vedoucí pletl vápno a cement. To bylo, jako když jsem onehdá v jiné knihovně a spoza regálu vyslechl od knihovnice větu Eurípí nemáme. No já myslel, že vyrostu. Tak nějak to ve mně zbytek dne kokotalo. Večer jsem si pak vzpomněl, že jsem Tomáši Kolocovi chtěl na jeho pondělní text odpovědět e-mailem, abych mu pocuchal nervy s mým pohledem na seriál České televize Most, který se měl tu smůlu také ze zvědavostí v době jeho premiéry vidět. Ale řekl jsem si, ech, co se do toho pouštět a katit se zbytečně. Ale po návštěvně knihovny to ve mně čpí, až se zalikám, tak neodolám a zatnu drápek. Můj nejmilejší z Tomášů, napsal bych mu, s tím mostem si trochu nascestí. Dovolím si před tebe postavit dva filmové počiny. Seriál Most a Formanův film Hoří má paninko. Obě díla si trofí šouvky z prostého lidu, škádlí ho a hrají si s ním, ale podívej se na ty jemné i méně jemné rozdíly. Když si sedneš k Formanovu filmu, vidíš, že i on si utahuje z prosté lidské malosti, ale ukazuje ji s takovou jemností, s takovým citem a laskavostí. Jeho film je pohlazení, strašně něžné formanovo pohlazení, protože je jako tvůrce součástí té malosti a je si té malosti vědom. A tedy točí a tvoří s pokorou. Jeho film se s desetiletími ukázal jako jeden z nemnoha pokladů české kultury. Na druhé straně stojí seriál Most ten svůj humor, v úvozovkách humor, postavil na karikatuře a na výsměchu. Jeho humor je neurvale necitlivý, násilný a snad až buranský. Jde z něj cítit, jak se té běžné lidské malosti nadřazeně vysmívá a přitom se snaží o jakousi mentorskou převýchovu k lepšímu člověku dle progresivních zásad smýšlení. To vše zabalené do fekálního humoru a až otupující z prostoty. Je to karikatura naplněná hnisem pohrdání těmi, o kterých má vyprávět. Seriál je ukázkou toho, když v sobě tvůrci nemají žádnou pokoru a jen pohrdají svým divákem. Nereflektuje duši národa, ale ukazuje národ jako nádor. Když bych oba počiny postavil vedle sebe a představil si je jako umělecká díla, Formanův film by měl podobu barokního baculatého andělíčka s potutelným úsměvem smějící se české bestie. Seriál Most by získal velmi naturalistickou podobu vzteklého psa, který se chystá skočit a rozervat oběť na kusy. A tou obětí je divák. Nikdo jiný než divák. Seriál Most je velmi nekulturní až odporný počin. Produkt trochu buranské a nevědomé kultury produkt kultury sebestředného egoismu. Podobný pocit ve mně vyvolal film Díra u Hanušovic. K němu jsem vykonal onehdá tuto poznámku a začal nemít v oblibě jeho tvůrce Miroslava Krobota. V Praze tomu určitě říkají sonda do duše národa, jinde tomu prostě říkají šmíra. To samé lze skonstatovat u seriálu Most ten úpadek kulturnosti českého národa jde vidět od knihovny až po současnou filmovou tvorbu. A všechno je to svázané do jednoho velkého nic, které z naší kdysi veliké kultury vytéká a páchne. Ještěže jsou tu zušky. O notičkované děti jsem si vyzvedl z rukou šikovných učitelů hudby a chvátal ke klávesnici. Táhne na půlnoc, jdu si pustit film Hoří má panenko. Na chvíli než mi zaklapnou víka. Je tu poslední dnešní příspěvek a s ním otázka. Pro koho pracuje Otakar Foltín? Plukovník Otakar Foltín je prý uznávaným odborníkem v oblasti strategické komunikace a bezpečnosti s rozsáhlými zkušenostmi získanými během svého působení v armádě České republiky. Snad proto ví, že každý, kdo má jen trochu odlišný názor od toho vládního, a tedy i jeho, si zaslouží od tohoto hlavního koordinátora strategické komunikace označení svině. A tohle zase ví o Foltínovi v této zemi snad každý. Senátorka Jana Zvěrtek-Hamplová se otázala premiéra této naší ukrajinské vlády, jak je možné, aby člověk z úřadu vlády označoval své spoluobčany za svině. A odpověď po dlouhé době na hraně vymezené lhůty přišla. V jedenácti řádcích plných šelikého okecávání ovšem tak nějak vyplynulo, že ten fotín není vůči vládě v žádném pracovně právním vztahu. To ovšem podnítilo paní senátorku k tomu, aby blištivému Péťovi poslala další dopis, ve kterém se mimo jiné ptá na právě Foltínovu pozici u úřadu vlády, konkrétně kdo pozici vypsal, jaké bylo výběrové řízení a kolik dostává Foltín za svoji činnost zaplaceno. No ale co bych tady parafrázoval dopis paní senátorky Jany Zvěrtek-Hamplové, když jej mohu celý ocitovat, tak tady je a je to věru zajímavé. Vážený pane premiér, děkuji vám za vaši jedenáctiřádkou reakci na můj dopis ze dne 8. srpna 2024, která přes využití téměř celé 30 denní lhůty na odpověď člence Senátu parlamentu České republiky neobsahuje jasné odpovědi. Protože jste tedy patrně nescela pochopil podstatu mého přípisu, pak jej přeložím, v úvozovkách přeložím do srozumitelné podoby, abych měla jasné odpovědi nejen obecné citace usnesení vlády, která si mohu vyhledat, a také jsem si vyhledala z veřejných zdrojů. Z toho, že jste nic neučinil a na mé podněty nijak nereagoval, dovozuji, že chápu správně vaši obecnou reakci konkrétně takto – závorce výklad vašeho ne sdělení. Za na vaši žádost, abych okamžitě řešil pozici vládního koordinátora strategické komunikace Otakara Foltína vám sděluji, že ji řešit nebudu, protože dosavadní působení pana Otakara Foltína, včetně jeho slovníku a názorů, považuji za zcela v souladu s mými představami o působení vládního koordinátora strategické komunikace vlády České republiky a s příslušným usnesením vlády o řízení této funkce, tedy s výroky pana Otakara Foltína, se stotožňuji. Za druhé, na vaše kvalifikované upozornění na možné spáchání trestného činu a výzvu k podání příslušného podnětu Policii České republiky z pozice osoby politicky odpovědné za způsob výkonu práce vládního koordinátora strategické komunikace Otakara Foltína sděluji, že tento podnět podat nehodlám. Výroky pana Otakara Foltína včetně toho, kde a v jakých souvislostech je pronesl, považuji za plně v souladu s právním řádem České republiky. Za třetí, s ohledem na jediné jasné sdělení, totiž, že pan plukovník Otakar Foltín není v žádném pracovně právním vztahu k úřadu vlády České republiky a že jeho působnost vládního koordinátora je tedy vymezena pouze usnesením vlády České republiky ze dne 29. května 2024 číslo 356 článku 3, si dovolí požádat o tato sdělení. Za A. Kdo konkrétně navrhl vytvoření této funkce? Za B. Kdo konkrétně navrhl pana Otakara Foltína do dané pozice? Za C. Jaké konkrétní listiny o odborném působení pana Otakara Foltína měla vláda k dispozici jako podklad k závěru o tom, že jde o uznávaného odborníka strategické komunikace? Závorce studium, odborné práce, pracovní pozice v této oblasti a podobně. Před aktem jeho jmenování na daném zasedání vlády, dovolí si současně požádat o seznam těchto listin. Za D. Kdo a kdy ze strany úřadu vlády o tyto podklady prokazující odbornou způsobilost pana Otakara Foltína požádal, proč byl žádán právě pan Otakar Foltín a na základě čeho, a prosím o fotokopii této žádosti o prokázání odborných zkušeností. Za E. Zda probíhalo s panem Otakarem Foltínem nějaké předběžné jednání, kde, kdy a kdo se ho účastnil a kdo ho inicioval, a zda z něj existuje zápis, pokud ano, dovoluji si požádat o jeho kopii. Za F. Pokud neprobíhala předběžná jednání, jak bylo technicky možné zřídit danou funkci a hned téhož dne do ní jmenovat pana Otakara Foltína, tedy jak se daný návrh na jeho jmenování na jednání vlády ocitl. Za G. Dovoluji si požádat o potvrzení mých závěrů, po případě o upřesnění následujícího. Zda je s ohledem na neexistenci pracovně právního vztahu s úřadem vlády správný můj názor, že pan Otakar Foltín vykonává činnost vládního koordinátora mimo smluvně, bezplatně, pokud je mu odměna poskytována, na základě čeho a v jaké výši, bez klasické pracovně právní nebo odborné odpovědnosti. Na základě jmenování vládou, kterým však nevzniká žádný pracovně právní ani obdobný poměr, žádám tedy o sdělení, který obecný právní předpis se tedy na tento právní vztah vztahuje. Vedle svého dalšího zaměstnání žádám o sdělení, jaké, jaká další zaměstnání pan Otakar Foltin vykonává, respektive kde jinde působí a v jaké pozici a na základě jakého právního vztahu, a jak tato pozice koresponduje s jeho působením ve vztahu k vládě České republiky, nebo zda byla pozice vládního koordinátora zahrnuta do jeho stávající pracovní činnosti u jiného subjektu a jakým způsobem. Dále si dovoluji požádat o upřesnění následujícího. Pokud nehradí činnost koordinátora vláda, kdo hradí činnost pana Otakara Foltína v pozici koordinátora vlády a kdo hradí jeho náklady s touto funkcí spojené, pokud již byly nějaké uplatněny, nebo jsou jakoli kompenzovány, nebo je jakkoliv kompenzována jeho odměna, žádám o sdělení těchto informací kdo je přímým nadřízením pana Otakara Foltína v pozici koordinátora, kdo odpovídá za činnost pana Otakara Foltína v pozici koordinátora a kdo ji bezprostředně kontroluje, nemám na mysli zprávy o činnosti, ale klasický jinak pracovně právní vztah, který zde však neexistuje. Zda může pan Otakar Foltín zadávat úkoly a spolupracovat s jinými pracovníky vlády a na základě čeho, pokud mým jmenováním vůči vládě nevznikl žádný pracovní poměr. Zda má pan Otakar Foltín vyčleněno pro výkon funkce koordinátora fyzicky nějaké pracoviště a pracovní dobu. Za čtvrté, žádám o poskytnutí fotokopie jmenovací listiny pana Otakara Foltína. Zdůrazňuji, že stejné otázky bych kladla bez ohledu na osobu, která danou funkci vykonává, protože pokud jmenováním nevzniká pracovně právní vztah, tyto otázky jsou zcela legitimní. Právní podstata v tak významné funkci musí být postavena na jisto. Podepsána Mgr. Jana hamplová senátorka. Zajímavé, není liš pravda. Jen se obávám, že Fiala na konkrétní dotazy, jak je jeho zvykem, neodpoví, ale možná vyšle nějaké signály, které v mlze vládní lhaní budou poněkud nejasné, ostatně jako vždy. Navíc si myslím, že na otázku, kdo ho platí, lépe řečeno, kdo ho řídí, kdo je jeho přímým nadřízeným, když to není úřad vlády, asi nebude zas tak těžká odpověď. Ten, kdo řídí tuto vládu. Jsou tací, no ale věřte jim, kteří říkají, že je to embasy nejmenovaného, avšak všem dobře známého státu, potažmo nějaká neziskovka řízená onou nejmenovanou ambasádou. A protože je to celé takové nějaké zakonspirované, tak mrtvá schránka je nejspíš kdesi v šenbornském paláci na malé straně v Praze 1. A dotaz na výběrové řízení, paní senátorka mě překvapuje, kdo to kdy slyšel, že by mafie na své posty vypisovala výběrová řízení? Ale je docela dobře možné, že Foltín má svou vlastní soukromou agenturu pro strategickou komunikaci a to, co dělá, dělá rád a nezištně ve prospěch vlády, asi něco ve stylu vypnutí webu. Ovšem je docela dobře možné, že ten jeho vyhazov od vojenské policie před dvou let byl jen na oko, a po přeložení nahrad byl na úřad vlády jen zapůjčen. V oblasti daní se tomu říká optimalizace, čili zjednodušeně řečeno zametání stop. Tak nějak symptomaticky k tomu patří i fotky toho člověka umístěvané do médií. Na nich vypadá tenhle Herr Overst jako bojovník islámského státu. Pepa Gablesů by z tohohle počínání měl skutečně radost. Řeknu vám, Takový chlív tady nebyl ani za husákovi od socialismu. Na druhou stranu mi tahle pětikolní modrožlutá nutela umožnila dokonale pochopit, co je to augiášův chlév. A to bylo dnešní poslední sdělení, se kterým jsem se s vámi podělil a protože jsem už dvě minuty přes čas tak honem loučení, od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou,